Zjistila jsi něco? Ahoj, Leo. To zvíře, co jsi našel, je pauhoř elektrický. Pauhoř elektrický? Jakože dělá elektřinu? To teda dělá. Pauhoř elektrický je druh ryby, která elektrický proud používá k lovu a své obraně před predátory. Pauhoř vyrábí elektrický proud díky svému orgánu, který mu umožňuje proud uchovávat jako v bateriích. To je skvělá dovednost. Na co ještě pauhoř elektrický proud používá? Pauhoř má chabý zrak, takže k cítění svého okolí a kořisti používá elektřinu. Funguje to tak, že pauhoř vypustí malé elektrické napětí, což funguje jako radar. Aha, a čím se pauhoř elektrický živí? Pauhoř loví mořské živočichy jako ryby, kraby a krevety. Někteří loví i malá zvířata jako žáby a ptáky. Pauhoři žijí v Jižní Americe, kde je najdeme v Amazonce a řece Orinocco. Pro ryby v našem jezírku je život s pauhořem nebezpečný. Měli bychom ho vrátit do jeho přirozeného prostředí. Přidejte se k nám. To je skvělý nápad, Leo. Uvidíme se dole.